Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další středeční středy strašných strojů. To video sice vychází dost pozdě, ale pořád je středa, takže pořád stíhám. Dneska se podíváme na Ferdinanda. Jdeme na to. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás, pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro claimnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete claimnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci 3/4 roku každý měsíc vyzvedávat 40-eurový slevový kupon. Kupony claimnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. A tady ho máme krasavce. No, krasavce, on ten tak reálně není úplně ošklivej, ale opravdu hodně z vás od prvního dílu Středy strašných strojů jste mi psali, že chcete vidět Ferdinanda. Z nějakého důvodu ten tank hrozně moc nemají lidi rádi. No, ten nějaký důvod je úplně jednoduchý. Vy jste extrémně hnusně pomalá plečka. Máte maximálku 30, touváte 10, pomalinku se otáčíte a prostě ta pohyblivost je strašný pain. Sice máte docela slušný armor, máte 200 mm zepředu, takhle nahoře na superstruktuře, samozřejmě vané slabší, ale prostě jste extrémně strašně moc pohyblivý, málo pohyblivý. To dělo není úplně špatné, je to německá 128 mm, pak 44 délka 55 a to znamená klasický 246 APčka, 311 APCRka, podobně jako třeba Jagd Panther 2, což je přímý konkurent tady tomu tanku, prostě osmičkový TDčko, Jagd Panther 2, tady ten tank je prostě kategoricky lepší. Jste o dost pohyblivější, armor superstruktury není taky vůbec špatný a to dělo je lepší, máte lepší DPMko, máte lepší staty, handling a prostě pokud si můžete vybrat, který stroj, jako, nebo takhle, není jediný důvod Ferdinanda hrát, pokud nechcete jít na liny z prasete z Heaven. Pokud můžete, tak prostě jděte přes toho Jagd Panthera 2 a na to Ferdska se vykašlete, protože je to hrozně nudný, je to nezábavný, stane se vám, že pojedete někam na flank, třeba s vašima tankama, vaše tanky se otočí, vy už neodjedete, nebo se vám stane, že prostě vyjedete třeba ze spawnu na pozici a než tam vůbec dojedete, máte v zádech lighty. To se mi teďka tuhle stalo s prasetem po PBR, takže prostě tady ty pomalý tanky jsou aspoň pro mě docela těžce nehratelný. Dáme si tři bitvy s tímhle tankem, uvidíme, jak se bude dařit. Co se vybavení týče, je samozřejmě ramer, tady srandy na lepší přesnost, možná to refined gun, asi to refined gun, tam vyzkouším jednu hru, pak uvidíme, když tak nějak adaptujeme. A nutno podotknout, že jsem ten tank nehrál několik let, třeba 5 nebo 6 let určitě, takže to bude asi docela zajímavý. Defense systém, protože do vany dostáváte hodně motor, je to stejný jako ty grapé. Zvolil jsem lepší armor, lepší odolnost tracků, maskovačka, no to je asi jedno, prostě s tímhletím tankem, pokud jste ve frontlině, tak jste, ale ne úplně, abyste si spotovali, ta maskovačka na TDčku vám může pomoct, takže jsem asi zastánce maskovačky, i když zrovna u toho Ferdy je to asi tak nějak jako jedno asi. Záleží možná taky na playstylu. Lepší otáčení a rychlejší obnovování. Munice, provize, vidíte, protective kit, právě abych trošku ulevil tomu motoru, který dostává damage a pak samozřejmě čekuláda a benzínek. No a nebudu to asi dál protahovat a jdeme rovnou na nějakou první hru. Tak vidíme, jak dlouho trávíme času v queue, klasický queue time poslední dobou 3 minutky, tak doufám, že to nebude tenhle ten případ. No. Trošičkou štěstí.
No, necháme tady loadovat bitvu. Pardon, moc omlouvám. Tak, zrovna ukempená kolej. Samozřejmě, logický play by byl tamhle do rohu. Problém je, že já nemám tu pohyblivost, abych se tam dostal. Ten problém je docela zásadní. Věc, kterou jsem zapomněl zmínit, ale u toho Ferdinanda, docela zajímavá věc, je, že máte 8 stupňů gun deprese. Vy to dělo zvohnete pak docela příjemně dolů, tudíž samozřejmě vy se chcete dostávat do nějakých hallen pozic. V praxi to znamená, schováte spodek, ukazujete jenom vrškem a ideálně nějakým způsobem při využívání gun deprese. Těch 8 stupňů je hodně příjemných, hodně to jako zlehčuje hledání pozic s tím strojem, což je naopak asi jediná výhoda oproti právě Jak Panterovi 2, o kterém jsem mluvil dřív ve videu. Jdu se sem na mid. Tohle je jako hodně agresivní play, ale mohl by mi vyjít. Nějaký TDčko nekempí tamhle, tak jsem relativně safe. Okay. Jak Tiger kempí, dobrý vědět. Sink tamhle taky dole. Skoro mám i pocit, že tady můžu pušnout trošičku dopředu. Zkusit si najít nějaký shoty tamhle na ty heaviny. A nebo dokonce na to jacht Tigra ukempenýho. Okay. Tohle ale jako není to, co chcete, aby se vám stalo, no. Ale upřímně, já tu. Tady se mnou teďka bude motat takhle. Jako ten typ mi tady bude opravdu extrémním způsobem znepříjemňovat tu bitvu teďka. Já jsem se dostal do takové pozice, že vždycky musí píknout on první. A já mám adrenalin ještě na špatném slotu, koukám, že jsem si ho dělal adre špatně. To je moc super, ale. Přesně proto jsem chtěl to héčko. Vy máte 600 alfů na héčkách a těch 600 jako zabolí to. Jako když se takhle pěkně highrollnete nějakých 650. No hezky, 4-0. Ale reálně jo, mě tato bitva asi nevadí. Prostě klasická ukázka Ferdinanda. Prostě sedmičkový lajci na vás najede, je schopný se vás 1v1 prostě outplaynou díky pohyblivosti. Nádherná ukázka toho, proč je Ferdinand strašný. Děkuju Lajte za to, že za takovou nádhernou názornou ukázku, tak. Reálně možná héčko. Nice. 7-0 hra. Ačkoliv jsem dostal docela facky od toho typa, tak nakonec docela pěkný damage o 2600. To dělo není špatné takhle. To dělo až na ten reload v porovnání s Jagd Panther 2 není vůbec špatný. Tady ty německý díla na TDčkách jsou dost dobrý. Všem třeba prohodit tady toto. Tak a jdeme do další hry. Mohlo by nás to hodit do devítek, mohli bychom se jednou zahrát jako low tier, protože hodně často se nám stává ve videích s low tierama, že jsem třeba všechny bitvy na topu. To je pak jasný, že byť i třeba zdánlivě špatný tank může nějakým způsobem excelovat, nebo být aspoň v pohodě hratelný. A pak jsou ty situace, když do kterých teda Ferdinand bohužel spadá. Tak. Tak uvidíme, jestli VGčku bude tak hodný a najde nám bitvu. Když hezky poprosím. Prosím hezky, mohu si Stačí poprosit. Stačí být slušný. Slušnost je klíč ke všemu. Tak. Tady, tato mapa. Já tak nějak doufám, že ty IS-2 nebo jiný heaviny budou crossovat někam do levých pozic. Tím pádem já bych jel někam na mid a zkusil se dát nějaký nástřel. Nebudu vymýšlet nic překomplikovaného. Mohl bych jet kempit, ale mám uek pohyblivost. Než bych se tam vysápal, tak je konec bitvy. Náš tým hraje tak jako různě. Zajímavě hrající 44. Reálně ale. Má nástřel a já ne, takže. Asi jsem sticha.
Tady si docela věřím. Proti těm ISkám, který mají prostě 175 pene, tady si docela věřím. Oni musí střílet goldy, na goldu mají 217, když se nauhluju, plus tam vozím vylepšený armor. Ten armor by mohl jako fungovat. Vidíte, že ISko way too OP? Samozřejmě Tigr mě znásilní, no. Tigr má dostatečnou pene úplně s přehledem. To je riziko hrát s TDčkem mid, no, ale mi se fakt nechtělo kempit někde na kopečku. Já si vezmu tady tu pozičku s dovolením. Roll? Jsme šříku, ale jakoby mohl si střílet Hčko, no, mohl. Radši golda, pro jistotu. Tiger na mě může, tak to je ale velký špatný. Možná nesvítím. Aha! Já tu mám jako kámoše. Nevypadá to moc přátelsky, s celou přímě. Je zabije teďka. Trefí tu vanu, bohužel nešlo nic. Tým se rozpad. Skákal přes oheň. Aha. Pojďte kluci, to vyfajtíte. Nebo taky možná ne. Ty kráso, že by? Skákal přes oheň. Možná potahá hru. Jsem zvědavej. Bude zajímavá clown fiestička. Jasko přijelo. Ten King Tiger je full HP, tudíž pravděpodobně jako jakmile přijede, tak je ta hra over. Jako kdyby ten King Tiger nebyl full HP, by to možná skákal přes oheň, mohl uhrát. Jo, tak nemohl. Ale pro mě dobrý další bitva, ukázka, že tenhle ten stroj je strašně jako neflexibilní. Kde jsem měl hrát? Měl jsem kempit, měl jsem jet s metkama, nebo měl jsem jet se skákal přes oheň prostě na metka. Mám 30 maximálku, běžná cestovní rychlost je nějakých 20, 22 s průměrem, protože máte špatný odpor terénu, takže otáčení je strašný, při zatáčení ztrácíte rychlost. Strašný stroj a teda strašný tým, no. Ale tak to už, s tím jsme tak nějak smířený. Takže v tady té hře bohužel trpíme na tady drobnost a tou jsou právě týmy. No, třetí bitva. Doufám, že budu v devítkách, nejsem v devítkách, jsem opět všechny tři bitvy top tier, kéž by to takhle fungovalo i mimo natáčení videí. Pravidla nefunguje, bohužel. Beru asi na mid. Může tady na mid, samozřejmě TPčko, RACčko v enemy týmu by mohlo být docela nepříjemné, mají pene. Možná nepojedu úplně na mid. Pojedu někam sem za cap. Protože tam můžu taky jako používat gun depresy. Mohlo by mi tady stačit 8 stupňů. Ne teda úplně všude, ale v některých pozicích jo. Hlavně tam bych mohl dostat nepříjemný flank do boku. Medek nebo čehokoliv pohyblivýho. A já nemám jako tu rychlost otáčení. Vidíte, že i osmičkový TPčko stokový, že vlastně vůbec nevadí, že jste stokový, protože to je... Aha, a naše proč je to? Proč hraje takhle týpek? Nevíte někdo? Tam ještě umře tak, že nemůžu... Ty kráso. Já bych mohl něco málo odsinkat, doufám. Ten typ to bude mít rychle za sebou, doufám. A to je Štejra.
Tak, teďka, tak Gun Depress se chybí trošičku, chybí upřímně, no. Teda se můžu agresivně spíknout. Dát tomu VKčku tady. Já stihnu zajet, dokonce jo, nice. Ta trojka na mě čeká, takže mu neudělám tu radost, nepíknu mu. Ta pena je moc fajn. Celkově to dělo až na tu DPMku je fajn. A ten roll je dlouhý, ten roll by měl být kratší. Podle mě by VGčko měl udělat, kdybyste se ptali a vy se nezeptáte. Ale kdyby byla zajímal můj názor, proč má Jagdpanther 2 lepší pohyblivost a i lepší čas nabíjení. Mělo by to být naopak, že by naopak třeba pomalý tanky měly být vykompenzovan právě na třeba tom reloadu nebo tak něco. Stínu, že? To jsou cučko někde z růčku, OK. Hrál jsem asi moc vepředu. Já nevím, já znáte mě, já jsem prostě... já nejsem hráč, který hraje TDčka vzadu na redline. Mě takový gameplay nebaví, snažím se je hrát nějakým způsobem víc agresivněji. A teda opět jsem za to byl. Byl potrestaný. Za to. Kluci ještě uhrajou, naše sučko se rozhodlo, že se pohne. A to nevypadá asi úplně dobře. Nevím, Pershing bounce TPčko do boku. No. To bude asi zajímavý clash. Nesíl zareagovat. To bolí tohle. To by se mohlo otočit zabít TPčko, což se bohužel nestalo. A ty jsi mrtvej ale, Volkře. Ty krása, já se omlouvám, ale tohle je taková bolest, tyhle ty lidi. To je úplně Ježíš Maria. Normálně, kdybyste se divili, proč prostě mě teďka poslední dobu nebaví tanky, tak je to přesně tak. Je tohle důvod, proč si radši zahraju Wild Rift anebo Age of Empires, protože tam nejste závislí na dalších 6 opicích v týmu. Jo, to sučko nastřílelo, OK, dobře. Ale. Alpha Centauri, no. Alpha Centauri. Yeah. Takže tak, Ferdinand. Strašný stroj. Myslím, že tady ty tři bitvy byly docela pěkná ukázka a doufám, že se mnou souhlasíte. Pokud ne, pokud patříte do toho 1% lidí, který mají rádi Ferdinanda, tak se omlouvám, ale nějaký tank to prostě tenhle týden. Napište mi na příští týden do komentářů vaše tipy nebo vaše strašný stroje, který byste rádi viděli v této videosérii. No a já vám poděkuju za sledování, vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu a pokud z nějakého důvodu prostě potřebujete hrát Ferdinanda, tak vás s ním přeju hodně štěstí a pevné nervy. Zatím se mějte a papa.